Tak, představuji vám na prodej tady krásnou modrou černou Duo, neboli Hondu 750 Liquidou. Je to ročník 2003. Já jsem, myslím si, že asi třetí majitel. Původně kupovaná v Česku, v Brně, u dílera. Je k tomu originální příslušenství, originální kufry, boční. Grill na grillu je ještě k tomu zadní brašna. K motorce přidám ještě plexisko, které já nepoužívám. Co se týká příslušenství, tak je ještě na motorce padací rám, který plní svůj účel. Motorka je v pěkném stavu, má hodně málo najeto. Má najeto, kouknu na to, 18 523 km. To vypadá velice dobře. V motorce jsou samozřejmě nějaké oděrky. Přece jen už jsem třetí majitel a tady mám zrcátku škrábí. A holt je to znát. Ale co se týká takhle z dálky, je to úplně úžasný. Jinak chci odřený vejfuk. Taky tady a tady to plnilo funkci. Ty kufry jsou úžasný. Vejde se do toho fakt hromada. A fakt to skvěle vypadají. To si zkusíme startovat. Je zahřátá. Vyplej všechno možný, tak můžeme začít. Když jsem to koupil před dvěma letmi, tak jsem gumy dával nový, jak přední, tak zadní. Tady to někde aj je, není, že to na druhé straně. Tam na celý půjčet. Na vás. Je k dispozici.